dámy a pánové. Název přednášky COVID-19 z pohledu zobrazovacích metod. Proč zrovna tohle téma? Přibližně před rokem, touhle dobou, se v naší nemocnici, když se začala rozbíhat plně druhá vlna epidemie COVID-19, začaly objevovat první pacienti a zároveň my jsme je začali vyšetřovat na našem oddělení. Nálezy, které jsme nacházeli v plicním parenchymu, jednak byly pro nás překvapující tím, jak vypadaly rozsahem, který byl pro nás také překvapující a rychlostí vývoje těch nálezů, který se zhoršoval i v řádu desítek hodin. Já jsem si na začátku říkala, že by bylo zajímavé si ty pacienty zaznamenávat a pro zajímavost třeba případně z toho udělat nějakou přednášku. To jsem ještě netušila, že těch lidí bude přibývat takové množství. A vlastně na konci třetí vlny epidemie, někdy na přelomu března-dubna, jsem měla zaznamenaných asi 1400 jmen pacientů přibližně. To, co tady uvidíte, je jenom maličký zlomek toho, co jsme viděli u nás na oddělení. Pro úvod, co je to COVID-19? Je to infekční onemocnění způsobené koronavirem SARS-CoV-2. První případ byl identifikován v čínském Wuhanu v prosinci 2019 a WHO záhy prohlásila tohle onemocnění za pandemii. Celosvětově bylo potvrzeno už více než 220 milionů případů nákazy a více než 4,5 milionů úmrtí v souvislosti s tímto onemocněním. Virus SARS-CoV-2 se šíří vzájemným kontaktem primárně pomocí infikovaných kapének. Ty se šíří při kašli, kýchání, mluvení, a to až na vzdálenost 2 metrů. K nákaze může dojít také přenosem rukama z kontaminovaného povrchu, typicky při doteku úst, nosu nebo očí na sliznice. Inkubační doba je 1 až 14 dní, průměrně to bývá kolem 5 až 6 dní od kontaktu s infikovanou osobou. Část infikovaných má průběh asymptomatický, ostatní mají potom různě závažné příznaky. Z těch běžných příznaků jsou to příznaky podobné jiným respiračním infekcím. Kašel, dušnost, bolest nebo škrábání v krku, prýma. Co se neobjevuje u jiných respiračních příznaků běžně, tak byly poruchy nebo úplně ztráta čichu a chuti. Z celkových a dalších příznaků horečka, únava, bolesti svalů, kloubů, bolesti hlavy a gastrointestinální příznaky. U komplikovaného průběhu COVID-19 se potom rozvíjí virová pneumonie, která může přejít až do ARDS, dále sekundární infekce, sepse, hyperkoagulační stavy, diseminovaná intravaskulární koagulopatie, poškození myokardu, neurologické manifestace, akutní selhání ledvin, multiorgánové selhání a část případů končí smrtí. Průběh onemocnění i závažnost záleží na celkovém zdravotním stavu. Mezi rizikové faktory těžšího průběhu patří věk nad 65 let, diabetes, obezita, arteriální hypertenze, chronické onemocnění plic a také onemocnění kardiální, hepatální, renální a samozřejmě onkologická onemocnění a všechny imunodeficientní stavy. Diagnostika onemocnění COVID-19. Jednak přímá diagnostika, kdy se stanovuje přítomnost virové RNA metodou PCR v nazofaringeálním nebo orofaringeálním stěru, antigenní test k průkazu antigenu, také v nazofaringeálním nebo orofaringeálním stěru, nebo stanovení protilátek v krvi. Tady je ovšem potřeba říct, že u asymptomatických průběhů se protilátky v krvi vytvořit nemusí. Součástí diagnostiky jsou také běžné laboratorní nálezy. Přítomny bývají vysoké hodnoty CRP, ty hodnoty bývají vyšší než u jiných respiračních infekcí. Bývá zvýšená sedimentace, normální hodnoty pro kalcitonínu. Hodnoty bílých krvinek mohou být snížené i zvýšené. Často bývá lymfopenie.
Často také bývaly zvýšené hodnoty D-dimérů, což může být indikátor trombózy, embolie, vyšší hodnoty renálních parametrů, jaterních enzymů, troponinu a podobně. Součástí diagnostiky je také vyloučení jiných možných patogenů virových infekcí respiračních, jako je chřipka A, B, parainfluenza, RS virus, chlamydie, mykoplazmata, pneumokoky, legionela a podobně. Nedílnou součástí v tom diagnostickém procesu určitě mají zobrazovací metody, a to zejména k detekci pneumonie a rozsahu postižení plicního parenchymu, a to buď pomocí rentgenových snímků nebo lépe CT hrudníku. Dále pomocí zobrazovacích metod můžeme detekovat tromboembolické komplikace, ať už duplexním sonem, třeba končetinových cév, krčních cév nebo CT angiografií hrudníku nebo v dalších lokalizacích podle toho, jaké příznaky pacient má. Dále můžeme detekovat cévní mozkové příhody a samozřejmě i další patologie na orgánech břicha a retroperitona. Teď blíže k rentgenovému snímku plic. Rentgen oproti CT plic je určitě méně senzitivní, takže v některých případech můžeme najít normální nález, přestože fyzicky ta virová pneumonie už je v plicním parenchymu vytvořena. Potom můžou být jenom takové jemné pruhovité stíny, převážně v plicní periferii, a nebo různě denzní infiltráty od jemných opacit až po kondenzace, které se typicky objevují multifokálně, oboustranně a převážně v plicní periferii. Naopak pleurální výpotek nebývá typický pro onemocnění COVID-19. Tady vidíte 6 rentgenových snímků 6 různých pacientů s prokázaným onemocněním COVID-19. V horní řadě vlevo normální nález, nejvýraznější potom vidíte v dolní řadě vpravo, kde teda už je přechod do subakutního stádia s tvorbou kondenzací a fibrozních změn v tom plicním parenchymu. CT plic. CT plic se v době rychlého vývoje epidemie onemocnění stalo velmi významnou metodou, která přispěla k časné detekci onemocnění. Bylo to zejména v době, kdy kapacity pro PCR testování nebyly dostatečné, to testování ani neprobíhalo dostatečně rychle a výsledky nebyly rychle k dispozici. Oproti tomu výhodou CT plic je, že to vyšetření je udělané rychle a můžeme ty pacienty od sebe oddělit, infekční od neinfekčních. Oproti rentgenu CT plic je velmi výrazně senzitivní. Obvykle stačí provést nativní CT vyšetření, ale je třeba mít na paměti, že podobný nebo úplně stejný obraz může být i u jiných virových zánětů plic. V CT obraze můžeme vidět opacity mléčného skla, obraz crazy paving, konsolidace nebo kombinace těchto obrazů. V pokročilejších stádiích se objevují trakční změny, bronchiektázie, bronchioloektázie. Nález zase bývá typicky s převahou v plicní periferii, multifokálně a bilaterálně. U většiny pacientů postupně dochází k regresi nálezu, i když značně pomalejší než u jiných zánětů, a u části pacientů dochází k rozvoji plicní fibrozy, která zase často probíhá rychleji než u jiných příčin. Tady vidíte zase několik ukázek pacientů s COVID-19, tentokrát v CT obraze. V té dolní řadě uprostřed, tam už je zase pokročilejší stádium s rozvojem těch konsolidací a fibrozních změn. V horní řadě uprostřed obraz crazy paving, jinak spíš ty opacity mléčného skla. Tady potom další pacienti s různě rozsáhlým postižením plicního parenchymu. Co dalšího můžeme vidět v CT obraze? Byť většina těch vyšetření byla prováděná nativně, i tak jsou tam dobře detekovatelné zvětšené uzliny a zmnožené, jak v mediastinu, tak v plicních hylech. Tady tohle je obraz, který z toho celkového počtu pacientů, kteří prošli naším oddělením, jsme zaznamenali celkem 4x. Spontánní pneumomediastinum s podkožním emfyzémem na krku u jednoho pacienta až na hrudníku.
Tady potom ukázky plicní embolizace při COVID-19 a žilní trombózy taky u pacientů s COVID-19 na dolních končetinách. Tak, dál se budu věnovat zajímavým kazuistikám. První pacientka byla žena, narozená 1963, byla přijatá na neurologii naší nemocnice, původně k infuzní terapii pro bolesti bederní páteře s propagací po zadní straně levé dolní končetiny. Ambulantně se doplňovala magnetická rezonance bederní páteře s nálezem levostranného paramediálního výhřezu disku L5-S1. Pacientka u nás podstoupila kořenový obstřik za CT navigace, ale bez výraznějšího efektu a po týdnu se sanitkou vrátila pro progresi bolestí zad. Protože ta analgetická terapie nebyla dost účinná, paní se klonila spíše k řešení chirurgickému, takže byl plánovaný překlad na neurochirurgii s tím, že u nás se provede předoperační vyšetření. V rámci toho předoperačního vyšetření se dělalo rentgenové vyšetření plic, tam byl nález negativní, ale výtěr na PCR test už vyšel pozitivní. Za 3 dny se potom provádělo ještě CT plic, aby se posoudilo postižení plicního parenchymu. Tam teda už nález vidět byl, ale poměrně minimální. S odstupem 1 měsíce od toho prvního rentgenu se ještě dělal kontrolní rentgen plic, kde teda už se dovyvinuly drobné zánětlivé infiltráty. Tady vidíte ten původní snímek, na kterém nejsou vidět žádné ložiskové změny. Tady potom CT plic, kde v těch rámečcích jsou označené ty drobné zánětlivé infiltráty oboustranně a kontrolní rentgen plic po měsíci, kde v levém středním plicním poli zase v kroužku jsou naznačeny drobné infiltráty. Další pacientka, žena 1967 narozená, byla odeslaná do naší nemocnice praktickým lékařem, kdy posledních 6 dní měla teploty kolem 38 stupňů. Mírně u ní progredovala dušnost, byla unavená. Na našem centrálním příjmu byla normosaturovaná, byla odeslaná na rentgen plic. Na něm už jsme popsali oboustrannou intersticiální pneumonii. Zároveň laboratorně vyšly vysoké hodnoty CRP a hodně zvýšené hodnoty D-dimerů. Pro suspekci na COVID-19 byl zároveň provedený stěr na PCR test, který vyšel pozitivní. Z důvodu vysokých hodnot D-dimerů se prováděla CT angiografie plicnice s nálezem levostranné embolie. Tady vidíte ten vstupní rentgen plic, kde je taková snížená transparence plicního parenchymu víc v pravé plíci. Takhle potom vypadalo to CT vyšetření, kde značkama je označený embolus ve větvení ramus pulmonalis sinister a potom s přechodem hlavně do levého dolního plicního laloku. To stejné vyšetření v plicním okně, kde už jsou vidět oboustranně vícečetné zánětlivé infiltráty s převahou v pravé plíci. Další pacient, žena narozená 1943, ta byla přijatá na Centrum následné péče jako překlad z chirurgie k doléčení. Vstupně absolvovala rentgen plic s normálním nálezem, PCR test, který vyšel negativní. Asi po 3 týdnech hospitalizace se u pacientky objevil suchý kašel, zároveň telefonovala její dcera, že je COVID pozitivní a její sestra také. Na základě toho bylo provedeno nové rentgenové vyšetření plic, kde už jsme napsali podezření na virovou pneumonii a byl proveden i nový stěr na PCR test a ten už vyšel také pozitivní. Po 2 týdnech se provádělo ještě kontrolní rentgenové vyšetření. Pacientka se klinicky zlepšovala, ten průběh byl celkově mírný, ale my jsme popsali poměrně výraznou progresi nálezu. Z toho důvodu se doplňovalo ještě CT plic k upřesnění vlastně rozsahu postižení plicního parenchymu. V tom CT obraze už byly patrné konsolidace, trakční změny a postižená byla velká část plicního parenchymu. Přes ten poměrně velký nález v CT obraze pacientka měla průběh mírný, takže byla poměrně rychle propuštěná domů.
Tady na těch obrázcích vidíte sled rentgenových snímků, vlevo normální nález, pak už ten mírný oboustranný zánět plic a s dalším odstupem takhle rozsáhlý zánět v obou plicních křídlech, který potom v CT obraze vypadal takto. Tam už byly vidět konsolidace, fibrózní pruhy, docházelo k mírnému zmenšení objemu obou plicních křídel. Další pacient, muž, narozen 1947, ten k nám byl přivezen z důvodu dušnosti, dráždivého kašle s intermitentními subfebríliemi. Na centrálním příjmu byl ale afebrilní, normosaturovaný, antigenní test vyšel negativní. Laboratorně však byly vysoké hodnoty CRP až kolem 200 a diskrétně vyšší prokalcitonin. Bylo provedeno CT vyšetření plic s postižením přibližně 2/3 plicního parenchymu pneumonii a zároveň PCR test vyšel pozitivní. Po 10 dnech jsme dělali kontrolní rentgen s částečnou regresí nálezu. Pacient v průběhu hospitalizace vyžadoval neinvazivní ventilaci a přechodně i opakovaně vysokoprůtokovou oxygenoterapii. Po 35 dnech hospitalizace byl v dobrém stavu propuštěn do domácí péče. Tady vidíte to vstupní CT vyšetření, kde v obou plicních křídlech jsou rozsáhlé opacity mléčného skla. Totéž vyšetření potom ještě v koronárních a sagitálních rekonstrukcích. A tady potom vidíte ten kontrolní rentgenový snímek, kde jsou také oboustranně vidět zánětlivé infiltráty největší v pravém dolním plicním poli. Další kazuistika, žena narozená 1954, byla přivezená RZP pro dušnost, febrílie kolem 40 stupňů. Ta dušnost a slabost se postupně zvyšovaly v průběhu týdne. Zároveň měla paní nechutenství, vertigo a podobné příznaky měl i její manžel. Laboratorně byly vysoké hodnoty CRP, nízké hodnoty prokalcitonínu, zase se provedlo CT vyšetření s postižením přibližně poloviny plicního parenchymu intersticiální pneumonii, PCR test vyšel pozitivní. Pacientka byla propuštěná po 5 dnech hospitalizace do domácí péče, ten průběh nebyl příliš závažný, ale z důvodu poměrně velkého rozsahu postižení parenchymu v tom CT obraze jsme doporučovali ještě doplnit vyšetření za 3 měsíce kontrolně. Takže v té horní řadě vidíte původní vyšetření s tou oboustrannou pneumonií a v dolní řadě jsou potom skeny z vyšetření po 3 měsících, kde došlo prakticky ke kompletní regresi toho nálezu. Další pacient byl muž, narozený 1939, k nám byl přijatý překladem z Mulačovy nemocnice pro zjištěnou covid pozitivitu. Anamnesticky byly udávané prekolapsové stavy a subfebrílie. Laboratorně docházelo k postupné progresi CRP, původně z 5 až na 120 při nízkých hodnotách prokalcitonínu. Na našem pracovišti se vstupně dělalo CT vyšetření, kde byl popsaný rozsáhlý nález s postižením až 3/4 plicního parenchymu i už s přítomností bronchiektází a s drobným pleurálním výpotkem vlevo. Pacientův stav se zhoršoval, progredovala dušnost, takže po 7 dnech se ještě doplňovalo CT angiografie plicnice. Embolii jsme neprokázali, rozsah pneumonie byl přibližně bez změn, ale došlo tam k přechodu těch původně infiltrátů vzhledu opacit mléčného skla do konsolidací a pacient po 22 dnech hospitalizace umírá. Tady zase v horní řadě je vidět to původní vyšetření, kde jsou jenom opacity mléčného skla, byť velkého rozsahu. Na tom pravém snímku v horní řadě v levobazálně už jsou vidět bronchiektázie. Ten nález se potom zvýrazňuje po těch 2 týdnech na kontrolním vyšetření. Tohle je stejné vyšetření ještě potom v dalších rekonstrukcích. Tady jsou hezky vidět v tom levém dolním plicním laloku bronchiektázie.
Další pacient, také muž narozený 1948, také se k nám dostal překladem z Mulačovy nemocnice pro zjištěnou COVID pozitivitu. Udával celkovou slabost, zimnice bez teplot. Laboratorně byly vysoké hodnoty CRP, mírně vyšší byl prokalcitonin a byla leukocytóza. Na vstupním CT byla opět rozsáhlá virová pneumonie s drobným pleurálním výpotkem obou straně. Pacient v průběhu hospitalizace příliš nespolupracoval, takže byl potom propuštěn do domácí péče po ukončení izolace, ale za další 3 dny se vrátil s bolestmi pravého hemitoraxu. Doplňovalo se proto CT angiografické vyšetření plicnice, bez průkazu plicní embolie, ale s progresí nálezu v plicním parenchymu, kde už docházelo k vývoji fibrózních změn, došlo k progresi výpotku a objevil se i perikardiální výpotek z důvodu přetrvávající dependence na kyslíku a rozvoji fibrózních změn byl potom pacient přeložen do léčebny plicních nemocí v Janově. Tady zase v horní řadě vidíte vyšetření původní, vstupní, v dolní řadě obrázků je potom plicní okno z vyšetření CT angiografie plicnice, kde jsou vidět rozsáhlé konsolidace plicního parenchymu s retraktivními změnami a s bronchiektáziemi. Tady potom další rekonstrukce u téhož pacienta. Tady potom v té dolní řadě je vidět, že zejména v té pravé plíce došlo k výraznému zmenšení plicního objemu. Další pacient, muž narozený 1950, se k nám do nemocnice dostal COVID pozitivní 4 dny. Byl odeslaný z interní ambulance fakultní nemocnice Bory k hospitalizaci. Ve fakultní nemocnici byl vyšetřen včetně CT s nálezem oboustranné virové pneumonie. Pacient měl suchý kašel, febrílie, byla tam ztráta chuti, čichu a laboratorně vysoké hodnoty CRP, nízký prokalcitonin a výrazná leukocytóza. V průběhu hospitalizace se u pacienta objevila slabost pravostranných končetin, bylo provedeno nativní CT mozku, ale bez patologického nálezu. Během několika hodin u pacienta dochází ke zhoršení stavu vědomí a při neurologickém vyšetření byla zjištěna spastická kvadruparéza. Opět se provedlo CT mozku, opět bez patologického nálezu. Při měnlivém neurologickém nálezu se potom u pacienta objevuje levostranná hemiparéza. Doplnili jsme CT angiografii karotid a intrakraniálních tepen, kde jsme prokázali závěr arteria cerebrí média vpravo na rozhraní M2 a M3 úseku. A zároveň bylo provedeno CT angiografické vyšetření plicnice s nálezem oboustranné embolizace na úrovni segmentární a zejména subsegmentární. Dále rozsáhlé pneumomediastinum spontánní s podkožním emfyzémem na krku a rozsáhlá intersticiální pneumonie obou straně. U pacienta klinický stav progradoval a za 2 týdny hospitalizace zemřel. Tady jsou vrt rekonstrukce krčních tepen, mipové obrazy intrakraniálních tepen, kde šipkama vidíte označený ten uzávěr v povodí arteria cerebrí média vpravo. Tady potom CT angiografie plicnice v té horní řadě na prvních 2 obrázcích šipkami označen emfyzém na krku. Další šipky potom ukazují defekty v kontrastní náplni plicnice při embolii. V plicním okně potom lépe patrné pneumomediastinum a rozsáhlá pneumonie. Tak a poslední pacientka, narozená 1947, byla odeslaná k hospitalizaci ambulantním neurologem pro 5 dní trvající bolesti v levé polovině kříže s propagací do levé dolní končetiny. Vstupně PCR bylo negativní. Na vstupním rentgenovém snímku plic jsme napsali podezření na periferní plicní tumor vpravo a doporučovali jsme doplnit CT plic. CT plic se udělalo, potvrdil se ten nález zřejmě periferního plicního tumoru vpravo v segmentu S4.
Zároveň jsme vyslovili podezření na rozvoj několika drobných zánětlivých infiltrátů. Na podkladě toho CT nálezu se znova provedl PCR test, který už vyšel pozitivní. U paní postupně dochází k progresi jednak zánětlivé laboratoře, jednak se zhoršuje klinický stav s nutností kyslíkové podpory. Bylo proto provedeno další CT plic, kde pro nás překvapivě byla mírná regrese toho popisovaného ložiska v segmentu S4 vpravo, ale došlo tam k výrazné progresi intersticiální pneumonie. Stav pacientky se i nadále zhoršoval, prováděly se ještě další dva rentgenové snímky, kdy se přidalo městnání v malém oběhu a na tom posledním rentgenovém vyšetření už byl vidět rozsáhlý podkožní emfizem na krku a pneumomediastinum. Dodělávalo se ještě CT vyšetření, které tento nález potvrzuje a je tam ještě další progrese té virové pneumonie. Tady vidíte vstupní snímek plic, následovaný CTčkem. V těch zakroužkovaných oblastech jsou naznačený ty úplně drobný zánětlivý infiltráty. Takhle vypadalo CT po týdnu, kde už byly rozsáhlé opacity mléčného skla s převahou v levé plíci, která byla postižená téměř kompletně. Potom kontrolní rentgenové vyšetření, tady na tom posledním rentgenovém snímku šipkami označený ten podkožní emfizem a pneumomediastinum a takhle vypadalo to CT vyšetření, kde podkožní emfizem ještě víc zprogredoval, výrazně zprogredovala ta pneumonie a v podstatě v těch plicích nezůstal žádný zdravý parenchym. Tak, závěrem. Zobrazovací metody už v úvodu pandemie COVID-19 se staly nedílnou součástí vyšetřovacích algoritmů, a to zejména CT plic, které umožní rychle a s velkou senzitivitou detekovat přítomnost intersticiální pneumonie a také určit rozsah postižení plicního parenchymu. S ohledem na pomalou regresi těch zánětlivých infiltrátů a taky pozánětlivých změn u části pacientů bude pro nás i do budoucna velmi důležité, abychom správně hodnotili plicní parenchym, aby klinikové udávali anamnestické informace o proběhlém COVID-19. Já vám děkuji za pozornost a vám i sobě přeju, aby už jsme nemuseli pracovat tady v těchto oblečcích.